Myslím si, že to nejhorší, co se může stát každé mámě, je to, že jí seberou její dítě. Protože děti patří ke svým rodičům, ke svým mámám, samozřejmě i tátům. No a utíkej za mnou! Utíkej za mnou! Přijde mi přirozený, ta nejpřirozenější věc na světě, když je mládě u svojí mámy. Hlavně kráva nedává mlíko, to je prostě pro její mládě, že jo? Až díky kojení starší dcery mě vlastně docvaklo, jak strašný zvěrstvo je ten mléčný průmysl. V tu chvíli mi jako došlo, že co my děláme, je, že my těm krávám sebereme jejich vlastně malý miminka a najednou jsou pryč a oni vůbec neví, co se děje. Jako matka vás žádám, abyste nepodporovali tohle zbytečné utrpení. Mateřství by mělo porodem začínat a ne končit. Nikdo mě nikdy nevezme, aspoň doufám. Já si myslím, že my jsme tak odtržení od přírody a od reality, že nám nevadí použít vlastně matky, zvířata jako stroje. Živočišná výroba udělala z mateřství biznis, který je založen na obrovské bolesti. Pilata v individuálních boxech vlastně přichází o ten pocit bezpečí a o naplnění té emocionální stránky. No, lidi jsou vlastně jediný živočišný druh, který pije mléko jiného živočišného druhu. Nevidím důvod, proč bychom to měli dělat. Nepodporujte utrpení. Zkuste to bez mléka. Zkuste to vegansky. Přijde mi trošku paradox, když se někdo diví, že můj 2,5letý syn je pořád kojený. Přitom ten samý člověk, co se tomu tak diví, tak mu přijde úplně normální pít kravský mlíko v dospělosti.